Takže ahoj, vítám tě u nového podcastu. Dneska jsem tady sama, takže to bude trošku zvláštní a zajímavý, ale to se všechno zvládne. A dneska bych s tebou chtěla probrat um, moderní vztahy a seznamky, protože s tím mám nějaké zkušenosti, takže bych do toho chtěla vložit i jakoby svoje vlastní zkušenosti a moje názory a všechno možné. Mám tady pro tebe přichystané i typy vztahu, mám jich teda 6, takže za to můžeme určitě vrhnout. A pokud máš nějaký ty zkušenosti a takto, cokoliv ohledně tohoto tématu, nebo ohledně těchto dvou témat, tak mi to klidně můžeš napsat do komentářů, budu ráda, když mě napíšeš, budu to počítat všecko. A to je tak asi všechno na úvod, takže se na to můžeme vrhnout klidně. Takže teď rozeberu ty typy vztahů a jako první, tak tady mám platonické vztahy. A to je, že člověk má ve svém okolí někoho, koho má hodně rád, ale nedošlo jak k fyzickému styku, tak líbání třeba například. Charakteristika pro tenhle vztah je blízkost, porozumění, respekt, podpora a vzájemná péče třeba. Tady ty platonické vztahy zahrnují blízkost a přátelství bez sexu, ale později samozřejmě může přejít ten vztah do romantického nebo sexuálního vztahu. Platonický vztah má pozitivní vliv na naše zdraví a snižuje riziko deprese a úzkosti, takže si myslím, že je to na jednu stranu dobrý, na jednu stranu pokud chce mít člověk fakt jako vztah s někým, tak rozhodně by neměl mít ten platonický, ale normálně romantický, ke kterému se za chvilku dostaneme. Ale samozřejmě pokud platonický vztah snižuje, jak jsem říkala, riziko deprese a úzkosti, tak je to dobrý, protože u normálního vztahu samozřejmě, když je nějaký rozchod, tak to bolí a je tam trošku ta deprese. Samozřejmě člověk jako není úplně nejlíp na tom. A samozřejmě to může existovat, nebo můžou existovat i takové rozchody, jako třeba, že se rozjedou dva lidi úplně v pohodě, jsou kamarádi, baví se normálně takto. Takže je to jakoby individuální. Pak tady mám teda, že za druhé romantický vztah. A to je samozřejmě nejčastější typ vztahu, který známe prostě všichni. Ale skládá se ze 3 složek. Vášeň, intimita a závazek. A i tento vztah se časem jakoby mění, protože na začátku je období zamilovanosti samozřejmě. A u tady tohohle období tak mozek uvolňuje dopamin, oxytocin a serotonin. A díky tímto látkám se cítí prostě člověk silný a prostě zamilovaný a samozřejmě má i silný příval euforie. Ale také postupem času tyto pocity prostě slábnou. Ale na druhou stranu romantický vztah dozrává a partneři rozvíjejí hlubší emocionální soudružnost. Takže to je prostě jako normální vztah, který prostě vede 80% lidí v tomhle století, dá se říct. Takže asi tak k romantickému vztahu. A za třetí mám teda spoluzávislý vztah, což jsem jednou zažila už. A je to nevyvážený a dysfunkční typ vztahu, ve kterém je partner závislý na druhé osobě. Jeden partner se vžije do role potřebného a ten druhý se cítí v pozici jakoby pečovatele, ale musím dodat, že tento vztah má hodně podob. Někdy máme pocit, že partnera musíme žádat o povolení, ale zase jindy se třeba můžeme vyhýbat radši konfliktům, neboť se prostě partnera bojíme. Takže to prostě je takový jako, jak říkám, jsem to zažila, není to moc dobrý, takže radši jakoby bych ti doporučila tady z toho vztahu co nejdřív prostě odejít a najít si prostě normální zdravý vztah, jako jsem zmínila ten romantický vztah.
A podle mě to prostě lepší ten romantický, než ten spoluzávislý. Pak tady mám teda příležitostný vztahy, což je v této době jakoby, bych řekla, takový trend, ale není totiž, nebo takhle, není ten příležitostný vztah jako příležitostný vztah, pardon za moje záseky někdy. Budu na tom pracovat, pracuji na tom. Může tady ten příležitostný vztah může mít podobu kamarádství s výhodami, jak jsme se bavili už v předchozím díle, nebo nezávazný sex na jednu noc, anebo prostě dlouhodobý nezávazný sex. V každém případě platí, že tady ty příležitostné vztahy jsou samozřejmě, jak jsem říkala, obzvlášť oblíbené mezi mladými dospělými. Pokud teda do tohohle vztahu vstupují lidé se stejným očekáváním, pak teda může tento typ vztahu vykazovat hned několik pozitiv. A ten vztah taky dokáže uspokojit potřebu sexu, intimity, pardon, já jsem fakt dneska úplně mimo kolej, ale to se všechno zvládne a napraví se to. Ale zároveň ten vztah nevyžaduje jakoby závazek k druhé osobě. Takže prostě je to ve zkratce o tom, že když si prostě člověk má potřebu užít a mít tady ten pocit sobě, že prostě jo, dneska mám na tohle chuť prostě, a tak pokud má nějakého člověka, který jakoby nemá problém s tím příležitostným vztahem, jakoby s tím nezávazným sexem a nic takového, tak samozřejmě proč do toho nejít, ale já sama třeba jsem počítat tomuhle. Prostě pokud chci s někým mít víc intimní vztah, tak jít prostě s člověkem do vztahu, kterého fakt miluju, a po kterého bych se úplně rozdala a prostě mi záleží na tom jakoby člověku. Pak tady máme teda otevřený vztah. A ty se můžou odehrát v jakémkoliv typu romantického vztahu, ať už jde o příležitostný vztah nebo manželství. Pokud bych teda měla jakoby definovat ten vztah, tak jde o nemonogamní vztah, ve kterém partneři mají sex či vztah se třetí osobou, což mi přijde takový jakoby neúplně příjemný pro každého, jako samozřejmě existuje někdo, kdo tady to prostě má tak rád, ale já sama osobně to úplně jako nemusím. A samozřejmě tady s tím otevřeným vztahem musí partneři souhlasit oba dva a je důležité, aby si v jeho počátcích stanovili jakoby pravidla, které prostě budou, jakože co dělat, co nedělat a takovýhle. Když může dojít v tom otevřeném vztahu žárlivost a emocionální bolest, což naprosto chápu, pokud jakoby fakt dojde do něčeho, co už není tomu druhému příjemný. Takže asi tak k otevřenému vztahu. A pak tady mám za 6. toxické vztahy. To je v této době taky úplně normální, dá se říct, nebo ne, že úplně normální, samozřejmě by to nemělo být, ale prostě existuje to a je to prostě tady. A s toxickým vztahem se můžeme potkat jakoby všude, dá se říct. Je pro ně charakteristické, že jeden pár vykazuje pasivně agresivní chování a nepodporuje svého partnera, neustále ho kontroluje, žádlí a může tam být špatná komunikace a může se tím pádem uchylovat k takzvanému gaslightingu. Tak je nutno dodat, že toxické chování nemusí vznikat záměrně. Je to v některých případech způsobeno hodně špatnou komunikací, která může být odkoukaná od rodičů například. Ale přesto platí, že toxické vztahy jsou stresující a škodlivé, což jakoby se dříve nebo později může projevit na vašem nebo na tvém zdravotním stavu. A
můžeš tam mít pocit izolace a nepochopení, které vede samozřejmě k osamělosti. Takže asi tak. Samozřejmě, pokud znáte někoho, nebo ty sám si v toxickém vztahu, tak bych ti doporučovala rozhodně to ukončit, protože si budeš akorát víc a víc trápit. A jak říkám, i u toho otevřeného vztahu prostě si najít normální vztah. A to samé platí i u toho spoluzávislého vztahu, prostě najít si normální vztah. Pokud máte nějaké otázky, tak klidně mi napište do komentářů. Rozhodně vám na to ráda odpovím, no budu se snažit na to odpovídat. A teď bych se ráda vrhla na další téma, a to jsou ty seznamky. Nejčastější samozřejmě, co známe, tak je Tinder a Badoo třeba například, ale ještě existuje například Pinkylin nebo Beautiful People, nebo Luxy, Bumble a takovýhle různý. A ten samozřejmě vám asi úplně nemusím rozebírat, jak probíhá seznamování na seznamce. Samozřejmě, že tam může být i takové případy, že tady z těch seznamek tak jsou fakt úžasné vztahy, anebo pak může dojít i k tomu, že prostě tam můžou být různý úchylové, pedofilové a prostě všecko a úplně to není pak nejlepší. A jakoby vysvětlím vám zatím třeba, jelikož i já sama třeba neznám ten Pinkylin, tak vám ho tady ráda jakoby vysvětlím, co to prostě je. Je to prej naprosto jednička na trhu, která prej opravdu funguje. Samozřejmě prej, když vyšla, tak se okamžitě uchytila u různých lidí. Má takový růžový vzhled, který upoutá hlavně ženy. A díky GPS, co se vám zobrazí pouze materiál, který je v dosahu, čímž když se zakládá, tak byl ve své době revoluční. A navíc se jedná o českou záležitost, která což je jakoby teda původně udělaná jako je to homemade produkt. A asi tak, to vám asi všechno řeknu o tom. Pak Beautiful People. Tady ta aplikace seznamuje krásné lidi. Pokud se sem chcete přihlásit, musíte nejprve projít testem. Pak odešlete svoji fotku ke schválení a ostatní uživatelé potom hlasují, jestli mezi ně patříte. Apka je samozřejmě pro pouze vyvolené. A pak třeba to Luxy, tak to je, že s vaším vysněným protějškem vás spojí láska k luxusním značkám, takže se budete hodně po jako luxusních značkách, jako nevím, jako beru asi luxusní značky něco možná jinak než ty. A já třeba beru jako luxusní značky třeba Dior, Chanel a takovéhle. A prostě tady ta Luxy, seznamovací aplikace, tak jakoby dává k sobě duše, které mají společnou lásku k luxusu, a což jakoby může být jako návod, jak si nabrknout zlatou kopku či radoby bohatého borce, co se na dovolence vyfotí u Porsche a prostě s tím začne flexit do takovýhle věci. Nevím, jestli to úplně pochopili, což jsem vám tady snažila jakoby vysvětlit ty aplikace různé. Já osobně mám zkušenosti z Badoo. Našla jsem tam svoji bývalou přítelkyni. No a jako ta stránka, nebo ta aplikace, tak je vlastně na podobný způsob jako Tinder.
A podle mě asi všechny seznamovací aplikace, jako jsou tady ty seznamky různé takto, tak jsou rozhodně na podobný princip. A mě asi k tomu to víc komentovat. Jestli, jak říkám, jestli vás něco zajímá ohledně tady těch seznamek a tak napište mi klidně. I ohledně těch vztahů napište mi klidně do komentářů. Budu se to snažit milé ráda odepsat. A to je pro dnešek asi všechno. Doufám, že se vám ten díl líbil. Byl jsem takový jakoby zamíchaný, takový ne úplně jakože do pořádku, ale prostě jako nešel úplně tak, jak bych si představovala. Ale dejte mi vědět, pokud se vám ten díl líbil. Já si to všechno přečtu. Děkuji vám za shlédnutí tohoto dílu, za pozornost, kterou jste měli. A budu se s váma loučit a ráda vás přivítám při dalším díle. Takže ahoj!